Pěkně vítám. Dneska máme čtvrtek 25. Přijel jsem ze zahrady. Hele, a doma balíček. Poslal mi ho jeden člověk z chatu, který když viděl moje video, tak prostě se mu zželalo a poslal mi jednu užitečnou, super užitečnou věc na okurky a jednu, jestli podle balíku je to fakt velký, tak si myslím, že druhou věc zase na pěstování. Jsem překvapený, udělal mi to strašnou radost, že jsem to neodevřel, doufám, že to nevybouchne teda. Jeho jméno ani příjmení adresu samozřejmě nezveřejním. Jdem na to, hele. Já jsem to zvědavý, ona to taky ještě zvědavá žena, ona tady jako jeho podá a je to taky zvědavá. Znáte to, když někdo něco dá zadarmo. Tak to udělá největší radost. Jo, ale zabalený úplně profi. No, ale týpek taky kupuje v Lidlu. V pořádku. Tak. Hele. To je nějaký karabičky něčeho. Jo, tady to je, šmarja. Tady to je, ty bláho. Tak počkat. Počkej. No, já jsem zvědavý. Takže tady to, tohle lidi, tohle by měla být dýně fíkolista. Normálně já jsem nevěřil, že u nás jde vypěstovat, já jsem to zkoušel. A ona prostě, ona dozrává hodně pozdě. Takže já ji nechám ještě, na semínka mi ji poslal. Má takový 4 kila možná. A protože tady je tady spoustu nějakých krabiček. Spoustu, počkej, co v tom je. Hele, a tohle je ono, tohle by poslal. Ty hele. On viděl totiž moje video s okurkama a říkal, to nemáš kleště, já jsem pořád, když mi jedny pošleš, tak je budu mít, hele. Moment, teď to dáme, my jsme tam něco nepřehlídli, tu zlatou cihlu, aby jsme tam nepřehlídli. Tak, moment, tady mám skleničku. Jasný, OK, tak to je hodně v pohodě, ne? No, už to nebo už se nespálím. Tohle je dobré. Jako výraz je. To je šikovné. Takže za tohle 100% moc děkuju. Tak hele, tak já jsem si to naaranžoval, aby to jako vypadalo hodně hustě, ale ona, my z toho máme fakt strašnou radost, jo. Fakt strašnou. Z týdně, já jsem na to fakt strašně zvědavý. No paráda. Tady z toho jsem taky strašně rád. Jo, už si nebudu pálit ruce. Ještě budu točit zavařovat minimálně jednou okurky. Jo, a tady v tom, já jsem do toho držel trošku nakouk, tak v tom jsou nějaký sazeničky, jo. Luxusně zabalený, pomalu ty jo, jak z toho, z profesionálního květinářství, hele. Hele, koukej, v čem to pěstuje? Je takovou hnědou hlínu, co má? Koukej, ale krásná sazenička, koukej. To jsou dvě sazeničky jahod. A tady máme napsáno, co to je. Florence. Takže to si takhle to nesmí poplect. Budeme muset zjistit, co to je. Tak, tady máme další. A jděte se, jakou má hnědou hlínu, vidíte to? Ty bláho. Zase jahůdky, hele. Zase jahůdky. Úplně, co to je za hlínu? Co to je za krásnou tu? Vidíte to, co to je za hlínu? Úplně ta barva, to je hustá, ne? Zase nějaká odnož jahod. Tady máme ještě paráda. A tohle máme co? Rumba. Tak a koukneme na třetí balíček. Počkej, tady tu dání nespletem. To musím hned zítra, musíme to přesadit. Tak. Já se líbí, jak ten týpek baští zmrzliny, jako jo. To je úplně v pohodě, to je... A jenom vanilkový, hele, je baštík, okej. Vanilka s bourbonem. A tady ta? A tady je zase... Co to je? Nějaký krém oříškovej. No jo, všechno... Okej, co se člověk všechno dozví? Z krabiče... O, rajčata, ochutnávka! Ty bláho! Nekecej! Hele, a jak se s tím dal práci? Tyjo,
Pětka, sedmička určitě bude někde popisek s papírkem. Tyjo. Tyjo. A to je taky hustý típek. Koukej, tady ty jsou. Co má těch druhů? Koukejte. Jednička. Ale my někde musíme dát nějaký papír, kde je popsaný, co je co. Nebo si to budu mít na e-mailu. Šestka. Koukejte. Hej, z toho máme radost. Tak hele, tak jsem žádnej papír jsem vědně nenašel o tom, jaký jsou tam druhy. Tak si myslím, že to budu mít v e-mailu, jo, jak se co jmenuje. A že to jsou rajčata, abych prostě ochutnal. Hele, ale evidentně to není žádnej trškař, jako jo. Když se koukneš, tak vlastně co pitlíček, to je nějaký druh. Teď to bych typoval nějaký italský rajčata. Nebo ne, ty jo, ale to nejsou italský na kečupu. Oni jsou proužkovaný, koukej. To je pá, dobře, co? Jako... Tohle bych typoval český tornáda, ale jako těžko říct, jo. To je nějaký sherry, nebo co to je. No, hele, já se hrozně těším. Žlutý. Mě by hrozně zajímalo, nebo třeba jsou to na semínka, já se jich ještě nedotknu, já ještě nesežeru teda, ale mám na ně hroznou chuť, hrozně rád bych je ochutnal, protože víte co, z cizí zahrádky vždycky chutná víc než ze svý zahrádky, jo, to je stejný jako s jídlem. Doma ti nějaká věc nevoní a potom přijde někdo na návštěvu a když seš u někoho jiného, tak je tam strašně chutná. A prostě najednou tam, oni tam vaří prostě jak odlišně, než ty si zvyklej a je to pro tebe něco trošku jiného, tak je to hrozně chutná. Takže já se na ty rajčata strašně těším je ochutnat. Ale počkáme, jestli seženeme, jak se jmenujou. A ještě takový nenápadný žebrací dodatek. Jako nikomu nebráním mi cokoliv poslat. Nebo cokoliv. Jako užitečný věci, prosím vás, jo, ne, že mi někdo pošle starý vokapy, jo, nebo jak, rozumíme si, jo, abyste si ze mě nedělali nějakou skládku bordelu, ale tady z toho mi to, tohle mi udělalo hroznou radost. Sazenice, jako úplně bez problému, pokud to půjde zasadit, jako že užijete ty jahody, a já jsem hrozně překvapený, co má za hlínu, fakt se na to koukněte, takovou hnědou hlínu, já jsem to v životě neviděl, vidíte to, co to je? To je zajímavý, co? Taková hnědá hlína. Fakt se na to koukám jako blázen. Ještě tady mám tu fikolistou, jo. Fakt, já jsem jí pěstoval. Je to asi tak 2 roky. Já jsem jí pěstoval na chalupě, jo. Kterou, jo. A mě to tam vyrostlo. Neskutečný had. Zabralo to třeba 10 metrů čtverečního. A jediný plot. Vždycky mi opadaly. Nebyly opilovaný, jo. A já jsem to zjišťoval. A všichni psali, že jakoby... se to pěstuje fakt jakoby v hodně teplých krajích, takže, nebo jestli to má ve sklínku, já nevím, já bych mohl se napsat, kde mu to dozrálo. Takže, ta fíkolista nyní mu normálně dozrála v Krkonoších. To je prostě úplně všechno proti, co jsem o tom kdy zjistil, jo. Píše mi tady, samozřejmě mám to na e-mailu, že jo, kdyby jsem se zkontroloval, že jo, tak bych taky třeba něco věděl, ale píše mi, že Lodi to udělal tak, že teprve až někdy v únoru teprve vydlabal semínka, takže přesně tak to udělám. Mně se zdá, že jakoby ještě moc plná, jo, že nemá vůbec dutej zvuk. Takže ji necháme, dáme ji do sklepa prostě uskladnit a ona, ty semínka si budou brát jakoby sílu z té dýně a vlastně ty semínka budou zesilovat. Když ne, moc, ale budou dozrávat. Takže jako žádný odevírání dýně nebude. Ale hele, tady zveřejním jednu fotku, kde on ostříhal jahody, jak mi poslal ty jahody, tak mi poslal nějaký ty odnože. Ale koukněte se na to, on tam má spojený dvě textíle, podle mě to je tkaná a netkaná, a to je úplně jedno. Ale hejte se, vzal nějaký polubky nebo nějaký dříví, dal to 200 hřebík a takhle parádně si je spojil. Je to úplně parádní nápad, vidíte to, jo? Plněte si to, potom mu to neodfukne vítr, nemáš problém se sekačkou, kdybys tam jezdil, dobrý nápad. Přečetl jsem si e-mail a vím, proč ty rajčata jsou očíslovaný a nejsou pojmenovaný. Mám tak trošku strach to zveřejnit, abyste najednou mi nezačali taky posílat takhle nějak moc rajčata. Jo, ale, no, ale já vám to teda povím, protože tady to chce vědět jedna dcera, to chce vědět, to je hrozně zvědavá. Takže, mé týpek si na mě vypyslel takovou jakoby hru, takže my
ochutnáme ty rajčata, pak mu napíšeme pořadí těch rajčat, jaký nám nejvíc chutnali, a on nám teprve objasní, jaký to jsou příchutě, jaký to jsou chutě. Což jako mi přijde super, protože, hele, já pěstuju třeba, nevím, třeba mám tam 3 osvědčený druhy rajčat, který pěstuju vlastně furt, a k tomu každý rok testuju nějakých třeba 5-6 nějakých chutí, ale to jsem pěstoval a normálně ani jedno rajče mi nechutná. A takhle si vychutnám bez práce a ochutnám bez práce prostě nějaký jiný druhy, rozumíte mi? To je prostě, to je dobrý, nebo co, mě chutnají skoro všechny, horší jsou ty rozmaslený děti naše, který prostě jsou zhejčkaný.